počkejte tady, já vám ho přivedu. Děkuji. Pane doktore, takhle se nedá přestat. Když mě sem už moje žena dala, tak já bych si chtěl odvyknout, ale pomalu, ne tak najednou. Podívejte se, co mi dělají nervy. Já nemůžu ani spát. Já se z toho určitě zblázní. Jen klid, vždyť jste pil 20 let. Prosil bych 3 limonády. Nemáme. Tak sodovku. Jen pivo. Vy nevedete nealkoholické nápoje. Sodovku pijou jen srágory. Dejte mi jeden koněk. Prosím, pane inženýra. Stejně je to naposled. A co pak, pane inženýr, se na nás zlobí? Ne. Ale přestanu pít. Čemu se smějete, člověče? To jak jsem měl, whisky jsem měl, myslel jsem, to jste taky měl. Taky? Ano. Becherovku, to jsem se ještě naučil. A dobít to, a dones je velký becherov. Já piju jenom nechci. Tak se pobliju, když se napiju. Koníku, nepij mi tu kořálku, že pak děláš kusí. Já tě znám, jak se napiješ trochu toho, tak jsi potom zvíře. Sakra, to dělali včera, prokletené.